Kdy chci pracovat? Uh, no, to se ti dost změní, když nemáš úplně kontrolu nad celým svým dnem. Což může být z různých, z různých důvodů. My se dostaneme i k těm dětem, to je jasný, protože určitě věřím, že spousta z vás ty děti mají, ale zase jako nechci otravovat úplně lidi, kteří tam vůbec ještě nejsou. Jo? Samozřejmě je to, je to, přesně o tom, jaký máte vztah teda s svýma klientama, nebo jestli je to zaměstnavatel, nebo jestli jste kontraktor, vlastně děláte dva měsíce pro jednoho člověka a potom zase přejdete na jiný projekt a tak dále. Ale myslím si, že je to taková ta klasika, jako přizpůsobit si, jako chcete, chcete dělat ráno, nebo v noci, nebo o víkendu, nebo chcete dělat jenom čtyři dny v týdnu, nebo chcete dělat sedm dní v týdnu, anebo, anebo, jo, jako chcete si dát středu jako, jako malou sobotu prostě a, a, pak si dát až jako neděli. Vlastně, jako když jste freelancer, tak si to můžete udělat úplně podle svého. Jo, je to spíš jenom o tom, jako znát nějaký svůj biorytmus, kdy se vám jako dobře pracuje s energií a tak dále. To už jste určitě jako slyšeli, že byste to asi měli jako zjistit. Ale já třeba, já třeba pracuju normálně ve všední dny, protože je to pro mě výhodný vůči mém klientům a je to výhodný i vůči nějakým osobnímu životu, rodinnému nebo prostě s kamarádama, že, jo, že chci potkávat o víkendu. ale třeba nepracuju páteční odpoledne a je to prostě už pro mě jako standard. Jo. Samozřejmě biorytmy rozdí, potom roz, ty děti, k tomu se možná jako dostane Tomáš. Hm, ale no, Tomáš, jak to máš ty? Ne, já jsem jenom přemýšlel nad tím, že ještě taky záleží, co vlastně na tom oboru, v kterým dělám a na to, jakým zákazníci ode mě očekávají tu práci, protože jsou samozřejmě chvíle, kdy takovýhle plán prostě ho zhoří, protože za čtyři dny je deadline a já jsem teda slíbil, že ten deadline dodržím, takže to nemůžu dodržet, ale to už je taková nějaká jako dynamika. Což mimochodem jenom krátká vsuvka: vlastně tohle někdo může mít na tom založený obor, nebo jako svoji práci, že vlastně dělá ty expresní věci. A, a přesně, jako by, je vlastně jedno, jestli pracuje v neděli, nebo nebo ve středu, nebo, nebo přes noc, nebo přes den, ale vlastně jeho jako nějaká specializace nebo současné nastavení je to, že prostě dělá ty, rychle, ty věci jako rychle pro toho klienta. A je to pro něj to, proč za ním chodí, jo, A to je vlastně taky jako v pořádku. Přesně. Tak, a. a taky si ještě zjistit, kdy je člověk že jo, efektivnější, když už to s tou kompatibilitou nějak může souviset. Mně se to třeba přelývá v průběhu roku, takže já musím ten biorytmus svůj pracovní měnit trošku podle ročního období, protože jsem zjistil, že v určitých teplotách mi mozek funguje líp než v jiných teplotách. Takže v létě pracuju trošičku jindy než potom v zimě. V zimě se mi pracuje líp, mám asi nějaký polovodičový mozek, potřebuji chladit. Tak, máš tady nějaký poznámky o obokovkách. No, jasně. Tady se dostáváme pomalu trošičku k těm dětem, protože já jsem takový člověk, který šel do toho kreativního tvoření a do té kreativní práce hlavně proto, protože mě neuvěřitelným způsobem baví, když se můžu učit nové věci. A to i tak, že já jsem třeba v jednu chvíli fotil a pak jsem si k tomu přidal tu produkci 3D Audia, protože mě to jako zajímalo. A je to nějaký ten tlak na to vlastní učení. A my většinou my máme jako lidi, kteří za náma přijdou, jako že no, já chodím do práce, chtěl bych začít ještě něco k tomu dělat a tak říkáme, no tak kdy prostě máš čas, tak můžeš zkusit dřív vstávat. A já jsem si tohle myslel, než se mi narodila první dcera, a tam je s tím dost zamíchala kartama, tak se ukázalo, že to tak úplně jako nejde, protože někdy ty rýmečky, zaražený prdíky a tak prostě ti zamotají s tím pracovním dnem víc, než by si chtěl. A pak jsem z toho byl frustrovaný a nastovaný A tak jsem byl rád, že jsem si pořídil psa, ty už je teda teďka bohužel v pánu, ale to byla asi ta nejlepší věc, kterou jsem měl, protože jsem vždycky vzal toho psa třikrát za den, musel jsem to jít udělat. Vzal jsem si sluchátka, vzal jsem si diktování na telefonu, vzal jsem si nějaký podcasty a šel jsem se na hodinu projít a během toho jsem byl schopný namluvit hodiny a hodiny přednášek a podcastů přímo do toho telefonu, když jsem venčil toho psa a zároveň si poslouchat inspirace nebo přednášky nebo podobné věci. Takže místo toho, abych stával dřív, tak se to nakonec ukázalo, že je jednodušší třeba jezdit s kočárkem a se psem nebo jenom s tím psem, což mi dost zachránilo mentální pohodu. Tak, z toho nám možná vyplývá otázka pro vás zase jako na, na, tohleto, na ten, na blok tematický. Pracuju ve dny a v hodiny, které odpovídají potřebám mým klientům, mý energii a soustředění, protože není to jenom o vašich klientech. Je to prostě o tom, aby vy jste dělali dobře tu práci, aby vám bylo dobře nejenom v práci, ale v tom osobním životě. Prostě abyste fakt měli jako dostatek energie na tu práci a tím pádem i na osobní život. A vlastně, abyste se v tu chvíli, kdy to děláte, taky na to mohli dostatečně soustředit. Jo? Není to jenom prostě o vašich klientech. Zvláště, jestli jste freelancer, tak tam je to úplně jako jasný, že to musí být jako to musí být symbioza. Jo k tomu je moc důležitý, já teď si neuvědomuji, jestli to tam někde máme jako samostatnou poznámku, ale ten vlastní čas pro sebe, kdy nebudu pracovat. Mají to učitelé, teďka na začátku školního roku, jak začali, tak vím, že spousta kamarádů učitelů si prostě vzala diář a nalajnovala si napevno prázdný mezery, kdy nebude nic dělat. Protože já si toho všímám na sobě, já mám práci, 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 makám, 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 makám a čím dvíl jsem v tom zápřehu, tak tím jsem pomalejší a méně efektivní. Dokud to najednou úplně se nezhroutí a pak den nejsem schopný udělat vůbec nic. Takže zapojit pauzu a nic do pracovního procesu. Přesně tak. Nechte odpočinout mozku, nechte odpočinout tělu. Ono vám taky přijde spousta těch super kreativních nápadů, že jo? který se přesně jako dějou v tu chvíli, kdy ten mozek se nesoustředí a zapíná úplně jiný části svoje. No, Takže... To sám neslyšíš ty svoje vlastní myšlenky, prostě, protože ta jedna strana tak hřeve, že ta druhá nemá vůbec šanci se prosadit. A hlavně samozřejmě vám taky jako vyčerpává trošku jako ty mentální energie na to, abyste vůbec byli produktivní, abyste byli kreativní, aby to fungovalo. Takže jako odpočinek určitě zařazujte a nebojte se vlastně zařadit. Já jsem teďka slyšel vlastně poměrně jako super přednášku od Tomáše Vachudy, který píše knížku, to je logotvůrce, který píše knížku o, o těchto věcech. On právě mluvil o tom, jak je vlastně efektivní zařazovat pauzy, i když vám přijde, že vlastně vy pauzy během dne, několikrát, třeba během dne, třeba po hodině a půl, dáte pauzu a vy máte pocit, že tím ztrácíte čas, když je třeba 20 minutová a že prostě jako neuděláte tolik věcí. Ale vlastně je paradoxní, že a to jsou vědecké studie, můžete si to sami vyzkoušet, dělejte to týden a uvidíte to, že vlastně ve výsledku, když tam dáváte ty pauzy, tak vy máte potom víc energie, když se vrátíte jako po těch třeba 20 minutách do té práce a jste mnohem jako produktivnější, uděláte to rychle, Uděláte rychlejší, lepší rozhodnutí, kreativnější, a vlastně ve výsledku jste mnohem efektivnější, než když jedete třeba těch 8 hodin, což samozřejmě nikdo ani kreativně nemůže. Jo, ale tak děláme různé uh, činnosti, že jo, kreativní, řemeslný, uh, administrativní a tak dále. No, uh, zároveň jenom k té otázce, tady vidíte ten druhý bod, a to je, uh, jestli to zároveň, to všechno, to nastavení, uh, odpovídá taky vašemu rodinnému anebo společenskému životu. A to je právě ten balans, uh, který musíte s tou prací vždycky udělat. Uh, pokud to takhle nemáte, Uh, tak jako vždycky tam bude nějaký jako zatížení, jo, prostě vždycky tam je nějaký, nějaký spěch nebo něco takového. jo. Uh, nějaký jako stres, něco, něco tam nebude fungovat, budete mít jako neustále vlastně pocit v pozadí, že jo, práce vlastně den, dneska se mi to povedlo, jo? měl jsem mi fajn jako den, večer nebo něco podobného, ale furt tam bude takovej nějaký hm, takový nějaký pnutí vlastně v pozadí. Jo? A takový to uvolnění, ke kterému všichni se snažíme jako dostat. To není tak, jako, že my bychom s Tomášem jako to měli úplně, úplně vyladěný a máme úplně skvělý návod na život. To vůbec ne. Snažíme se tady předhodit jenom nějaké jako myšlenky uh, k tomu, jak se k tomu stavit a sám, sám, si to jako vlastně nastavit. Tak samozřejmě těžíme z toho luxusu, co už Michal říkal, že si můžeme dovolit pracovat remote, takže uh, zdravotní sestra nebo doktor tohle prostě udělat samozřejmě nemůže.